No, bezprostředně jsem řekl, že nemůžu, protože jsem hrál. Po druhý jsem zase řekl, že nemůžu, protože jsem hrál. A po třetí jsem řekl, že můžu, protože jsem nehrál. Ne, nemám představu. Nevím. Tak my jsme, já jsem tady před mnoha lety už si s Honzou povídal. Bylo to hlavně o koních asi, ale tak nějak různě o životě. No. Já se s Honzou znám leta už, tak asi vím, co od něj můžu čekat. Já to neumím. Já se hluboce skláním nad všema, kdo dokážou dělat rozhovory s lidma, protože se na to musí přece jenom připravit a musí se ptát a dát prostor tomu člověku, kterýho se ptají. A to je hrozně těžký. Já bych na to asi neměl ani čas, ani nervy. Tak trému nemám. Trému nemám už leta. Ale těším se na to. Protože opravdu, já nevím, odhadem bych řekl, že to může být nějakých 17 let, co jsem tu byl naposled. Teda Honza to už taky dělá hodně dlouho. Rádo se stalo. On vám to tady zboří ještě. Já bych chtěl pro web a Facebook. Bufinko, nechte toho.